Tak, dobrý den, zdraví vás Avatar Klexon a vítám vás u 38. dílu z Ultimate Quest Packu Refresh. Za kamerou jsem strávil pár hodin tady budováním svého obydlí. Ještě to zdaleka není kompletní, je to jenom takový náznak, jak by to mohlo vypadat, tak jak jsem to původně plánoval. Nakonec jsem se ještě rozhodl, že tady udělám okénka, protože mi to tak pěkně vyšlo. Takže tady je taková nasimulovaný MI systém, nebo respektive MI kontrolery. Tady mám teda jenom jeden blok, tady to je vyčizlovaný prostě future blok z čizlu. Je to prostě takovýhle recept, na který si můžete hodit texturu. Já jsem tam teda hodil tady ten future blok, Purple Applied Labyrinthic Neon Lines. Jenom abych si naznačil, jak chci mít pak v budoucnu právě to MIčko roztažený, to jádro toho MIčka, takže takhle to bude. Uvnitř jsem nechal zatím stromy, které tam byly vlastně přírodně vygenerované a asi je tam možná i nechám, akorát tady to listí se mi nelíbí. Já si tady občas nějaký listí sestřihnu nůžkami, abych ho měl, ono se pak může hodit i na botany, tak když takhle češu, tak abych měl nějaký malý zásoby. A to se mi docela líbí, to listí tady, ty stromy, to bio. A možná takhle udělám, aby to zase tak netrčelo z toho, z té krychle. No, zatím to nechám takhle. Takže tady máme jakoby druhý patro, nevím ještě přesně, co tady bude. Pravděpodobně nějaký úložný systém, nějaký deep storage a tak dále. Takhle to asi bude vypadat, bude tady výhled na ty stromy, tady ty pahýly pak ještě asi upravím. Jinak dostal jsem tip od Milánka, myslím, že mi to napsal, nebo Spike, myslím, tohle to vymyslel, nebo vymyslel, ono je to vymyšleno, akorát mě to napsal, že to tak je. Já jsem právě řešil to, že tady jsou ty stromy vygenerovaný a některý mají tady ty špalíky jakoby bez té textury toho, těch led toho dřeva, takže je to takhle jakoby s kůrou ze všech stran. A ono se to dá ukraftit, já jsem si myslel nejdřív, že to je původně vygenerovaný klasicky, takže vám stačí oak wood, který tady zrovna asi, tadyhle, oak wood, takže uděláte si takhle 4 klasický a dostanete z toho právě 4 barky, nevím teď, co znamená v překladu bark, ale prostě je to nějaký kmen, co není kmen, a já si ho můžu takhle vyměnit třeba za tenhle, možná bych ho dal takhle, ať mi to nezaclání do toho okénka, takže bych ho dal takhle sem, takže ty stromy si takhle doupravím, tady to asi když vykopnu, tak to listí spadne, co? A takový pahýl bez listí zase jenom, že by tady byl, možná by to šlo pak vyměnit exchangerem, který zatím nemám. Takže to zatím ještě nechám, takže takhle si tady můžu upravovat nějaký stromečky, aby to lépe vypadalo, jinak je nechávám takhle zapuštěný do té své v uvozovkách budovy, do toho svého ufa. Takže ty stromy budou takový, jako když jsem tam opravdu přistal v tom lese, akorát vytěžuju ty, co zasahují prostě nějak dovnitř té budovy, anebo už by překáželi v dalším kraftění nebo dalším stavění, takže takhle. Na chvilinku se ještě vrátím k dalším vašim ohlasům, dotazům, postřehům, co jste mi napsali. Tak, jeden z prvních, co tady mám v poznámce, je Mařík. Ahoj Maříku, že nejlepší způsob, jak skladovat včeličky, je apiary z čestka napojená na MI systém. Což je pravda, to by se mi hodilo i na Infinity Evolve, kde se včeličkama dělám a hážu je na ty disky. Protože tady je truhlička, já jsem ji nikdy ani nějak moc nepoužíval, a Apiarist Chest, to by měla být ona. Jo, zdá se, že jo. Kraftí se poměrně jednoduše z obyčejní truhly, z nějakého skla, nevím, jestli tam pojedat i normální, a z nějakých asi libovolných kombů. Ty tam mám, ty jsem v systému pár natěžil, je to právě z těch dob, co jsem tady rozbíjel ty včelí úly v okolí. Takže něco tady je, jde tam na ty obyčejný sklo, takže já si můžu postavit, můžu si ji dát zatím, já nevím, kdyby mi zatím nejméně překážela, zatím nebudu napojovat na emíčko, to až pak někdy, až bych začínal právě se včelami, tak by se mi to mohlo hodit, tak já ji zkusím dát třeba takhle sem, vejde se tam tedy 285 včelů, včel, včelů, no, to včelů taky,
A pravděpodobně se umí stáknout, no, 5 stránek, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 25, to je nějakých 125, nevím, jak tohle funguje, každopádně, jestli tu mám nějaký včely, jakože nemám, anebo to píšu jinak, tak zkusíme nějakou princeznu, jo, tak ty tady máme, Mystic Princess, nějaký drony, jo. Takže v emíčku je nevýhoda, že ty včely, oni se takhle nestakují klasicky, takže zabírají, tyhle ty už zaberou 4 místa, teoreticky tady taky, ale až pak budou mít nějaký stejný typy, tak, tak by se to tady mohlo nějakým způsobem snad i stáknout, nevím, tady v té truhličce pak vidíte i ten jejich genom a tak dále, ty vlastnosti, do toho já teď nebudu zabředávat, takže pokud si vzpomenu nějakou včelu vytěžím, tak ji budu přehazovat sem, popřípadě to pak zkusím nějak vyfiltrovat. Takže budu uvolňovat místo v tom emíčku, protože ty včelky jsou docela na tohle napřed. Takže to je jedna věc, díky za to, Maříku. Další věc, co tady mám připravenou od Vajta.cz jedničky, díky za to, jak jsem tady řešil v jednom z minulých dílů ty levely, že ten nejvyšší level pak stojí strašně moc a tak dále, tak hele, už mám 1023 levelů, paráda. Tak mám od Vajta info, že on to někde zjišťoval kdysi na starý verzi Minecraftu, ale zřejmě to bude pořád stejný, že vlastně první level, jako když dostanete, tady mám teď dole 31, tak na jedničku level potřebujete 7 bodů, zřejmě dejme tomu 7 těch kuliček, těch XP orbů, nevím, jestli se to bere jako bod, ale jenom pro představu 7 těch kuliček a na další level už potřebujete dvojnásobek, to znamená 14, na třetí level potřebujete dvojnásobek toho předchozího, to znamená 28 a tak dále, takže vždycky třeba teď, co jsem potřeboval, nevím, kolik kuliček na ten 31. level, tak když si to číslo, co bylo potřeba z 30 na 31 znásobím, tak tolik potřebuju pak na 32. Takže proto se vyplatí si brát ty levely opravdu jenom na ten enchant, co potřebujete, protože když si pak vezmete, já nevím, všechno, co tu máte, 1023 levelů, tak ono vám to začne ukrajovat jakoby od konce a vlastně vám to tím jedním levelem, tím 1023, sebere tolik XP bodů, který byste normálně měli třeba na 200 level nebo něco takového. Takže to jen tak pro doplnění, že ty levely prostě jsou potřeba vždycky dvojnásobek na ten nadcházející level. Tak já si nechám u sebe třeba 100, když mám last stand. Proč ne? Snad mě nic nezabije. Snad nespadnu do lávy, takže tolikle k tomuhle. Další tady mám od Tigra.cz, Tigra.cz, jak jsem tady minule řešil, ten flut, světlo, nebo v jednom z minulých dílů, Floodlight, jak ono se to jmenuje, Floodlight. Takže jsem říkal, že nevím přesně, jak to svítí, že to prostě dělá kužel světla. Pravděpodobně to není kužel, ale asi válec světla, to znamená, že není jakoby do trichtýře, že by se jako rozšiřoval, ale pravděpodobně má daný průměr, nevím, jestli se do toho průměru nejdřív rozšíří a pak to jede prostě ve válci, ten sloup světla v uvozovkách, tak je to vlastně podobné světlo, jako, nebo asi stejné světlo, jako kdybyste tím středem od toho floodlightu dali do vzdálenosti 64 bloků sloup glowstoneu. Takže když byste tady poskládali, tady byl to floodlight, tady ten blok třeba, tak vlastně vy, když před něj poskládáte takhle 64 glowstone bloků, tak co ty glowstone bloky udělají za světlo, tak to sami umí udělat ten floodlight, aniž byste ten glowstone museli pokládat. Takže takhle to zřejmě funguje, takže díky za doplňující informaci, že prostě řadu glowstoneů to jakoby virtuálně vygeneruje, nebo respektive světlo, co by ta řada glowstoneů vygenerovala. Tak, konec generování. další informace od Milánka, že vymyslel, přišel na docela zajímavou vychytávku, já jsem to neznal. Je to vychytávka, co se týče Ender.io pipe, že když chcete třeba upgradeovat systém na, já tady mám třeba tady ty Enchants Energy Conduity, který umějí přenést 5120 RFek, pak je v systému, nebo pak je v Ender.io další Energy Conduit, který už umí přenášet 20480 RFek, což je maximum. Takhle vyhážu zatím tyhle bloky, které teď nechci.
Tak vlastně já jsem to dřív dělal tak, že jsem si to nejdřív buď to vrenčem nebo klíčem vykopal, v některých modpekcích to šlo i rukou, tady se to rozbíjí. Takže Milan přišel na to, že ono to jde krásně vyměnit jenom takhle klikáním. Takže vy si takhle můžete kliknout v ruce, když máte ten vyšší kabel na ten nižší a on se vám takhle přesvapne, že vlastně vyměníte blok za blok, aniž byste to museli vykopávat. Nepamatuje si to nastavení, zkoušel jsem to třeba tadyhle na té fluid konduktě, kterou mám tady vlastně z boku zastavenou, aby mi to neposílal i tekutý kov daj do tohohle fausetu, a když jsem to vyměnil za jiný tier té pipy, tak se to znovu napojil na všechny tři strany, takže nepamatuje si to nastavení, pravděpodobně by vám tím vyskákaly i filtry, to si nejsem jistý, ale nicméně třeba na ty energy konduity je to fakt paráda. Nevýhoda je, že tady ty energy conduity, to je věc Ender.io, se nespojují, vyšší tier s nižším se prostě nepropojí, takže zatím je lepší, pro mě teda zatím nechat ten nižší, zatím nepotřebuji velký odběr energie, později to vyměním za ten vyšší tier, až bude víc materiálu. Takže díky Milánku tady za tu informaci, usnadní to spoustu práce, snad to pomůže i dalším lidem. Tak to můžu smáznout a poslední, co tady je, jak jsem řešil taky kopírování těch enchantů, tak mám tady informaci od Tomáše Matouška, že ty enchanty by měly jít kopírovat i přes Bibliocraft. Já jsem to tuším někde viděl u Direwolfa kdysi dávno, nikdy jsem to tady nekraftil. Já ani nevím, který přesně stoleček to je, já si myslím, že by to mohl být printing press, tiskařský list, že by se tam dali nějak knížku a ono jí to jakoby rozmnožilo, takže fungovalo to i z enchanty, já si to schválně zkusím ukraftit, ono je to, ale nějaký železo to chce, nějaký železo máme docela dost, tak já si to zkusím ukraftit. Případně budu mít prostě blok, s kterým nevím, co mám dělat. A nevím teda, jestli je to ono, ani nevím, jestli to chce nějaký napájení nebo něco. Jo, vypadá to, že to je ono. A jak ono se toto... Jak ono se s tím zachází? Já si tady půjčím knížku, půjčím si tady nějaký enchant, třeba soulbone, dejme tomu, že bych chtěl namnožit. Tak, žádný interface to nemá. Zdá se... Tak když já tam dám soulbondový enchant, aha, tak to jsem ukraftil něco jiného, anebo se tomu přistupuje ještě nějak z boku, něco jiného, než jsem chtěl, takže asi přes tohle, nevím. Nicméně teď to tady nebudu řešit, myslím, že pak je ještě přes factory, mine factory, reloaded, další přístroj, který umí jakoby kopírovat knížky a enchanty, ale to si teď nejsem jistý. Jestli neplácám. Mám pocit, že prostě jeden přístroj je, kam jste za expy dali knížku, no a mi to rozkopírovalo jako tiskařský list, ale zřejmě to nebude tohleto, anebo jo. A nebo to tohleto bude, akorát nevím, jak se s tím pracuje. No nevím, pokud víte, klidně napište, já se nechce se mi hledat videa. Údajně by to tedy mělo jít přes Bibliocraft, rozmnožit enchanty, možná, že to je ještě nějaký jiný přístroj, možná, že je tu potřeba ještě další něco k tomu, nenapadá mě co. Painting press. To je se na obrazy zřejmě nějaká kopírka. Print, press, chest, jo, možná ještě tohle, jo. Pravděpodobně ještě nějaký tady ty rámečky, enchant, not valid. Jo, asi jo, ale my tady máme i nějaký redstone volume 1, co pak to je? Nějaký manuál k Bibliocraftu. Slotted book by Lexon, haha, ještě jsem to ani neukraftil a už je to by me. Big writing book, OK, no tak nebudu teďko řešit, je tady, koukám těch knížek, recepty nějaký, je tady to hodně, fakt ten Bibliocraft nějak neumím, akorát z něj používám armor stand a cedulky, v podstatě
A tady ještě nějaký psací stroj taky. Otázka je, jestli to je funkční, nebo jestli to je jenom na vzhled. Ale pravděpodobně tady přes ty rámečky ještě se to nějak zkombinuje s tímhle stolečkem, nevím. Takže díky za info, až někdy budu potřebovat, můžu to zkusit vybádat, nebo mi napište, já to pak můžu vyzkoušet. Ale zatím se tomu tedy věnovat nebudu, protože zatím ty enchanty alespoň některé jdou množit přes botany, jak už jsem to dělal, takže u toho zatím zůstanu a bude-li potřeba, zkusím vyzkoumat jinou cestu. Tak, to je všechno k dotazům, takže díky vám za ně. A v tomhle díle, ve zbytku tohoto dílu, bych chtěl udělat něco, co už jsem chtěl udělat dávno. Já si tady opravím nůžky, musím si teda vzít zrcátko k sobě. Nůžky se domanovaly. Já si to zrcátko, no tak budu ho mít na liště, no, tak já ty nůžky nebudu zase tak používat nějak moc. Je to věc, kterou jsem se bavil zrovna včera, když jsem si tady stavěl dole ten svůj baráček, dodělával, tady mám i takový jakože schody, kdyby mi vyplivnul jetpack, tak tady mám přístup i bez jetpacku. A pak si sem dal nějaký ty elevatory, po případě nějaký ty Ender IO bloky, travel enchory a tak dále. Ale to až někdy do budoucna a při tom kraftění jsem se tady bavil s Milánkem, jak mu to pěkně tady odsýpá ve hře a že už jede přes kvorinu a má nějaký materiál, takže já bych si chtěl tu kvorinu taky udělat, myslel jsem si, že by mi stačil ten krumpáček, on by teda stačil, nicméně já budu potřebovat třeba i abyssal, který je pod mořem a hůř se těží, případně pak další suroviny, takže tady bych se té kvorině nevyhýbal, chci si ji zkusit ukraftit, takže se na to hned vrhneme. Takže Ender, Query. Začneme enderquerinou, ta je nejlepší, nejefektivnější, je tam potřeba teda poměrně dost věcí, nicméně v tomto modpacku by to neměl být problém. Endercore, mám nějakou zásobu, nemám nějakou zásobu, já jsem si vházel ještě tamhle k farmičce, protože pořád jenom jedno semínko, jo. Protože já jsem všechna semínka jsem dal Spikeovi, nechal jsem si jenom dvě, ono mi to tady takhle jakože roste a tak nějak jsem doufal, že se mi jako namnoží a na to, že to tady běží už několik dnů, tak mám pořád dvě semínka jenom. Tady si odnesu perličky alespoň, takže se to nenamnožuje, já je teda nepotřebuji, já Ender Pearl mám teďko strašně moc, nebo strašně mocné, ale víc než potřebuju. Tady máme plný drover, tady nějaký ještě trošku, takže pohodě, ale myslel jsem si namočit si semínka, případně pak je někomu darovat, bylo by třeba, takže jen tak spíš ze zvědavosti, jak se ty semínka budou rychle množit, ale zatím teda nic moc, jak jsme viděli. Já tam ty enderkorečka nechám, co tam mám a ukraftím si prostě nový. Budu potřebovat teda dvě enderkore, na ně budu potřebovat tady ty infuse, některý tam mám, já si tadyhle udělám třeba 16 do zásoby, takže Endercore se dělá z Magical Woodu a z Eye of Ender zřejmě. Jinak Magical Woods, já si udělám kolik, ale 64, proč ne. Magical Woods, už na to mám díky těm enchantům, těm testům z enchantů, poměrně bohatý zdroj. Na Magical Woods dělá se z enchantovaných knížek, čím složitější enchant, tím se těch knížek udělá víc, tak já jsem třeba Unbreaking 3, třeba XP Boost 3. Zjistil jsem, že když ten enchant, tady ty mají žlutý název, když na to najedeme, a pak jsem tam měl někde knížku, která měla zase modrý název, pravděpodobně byla vyfišrovaná z Fishera, tak s tím to nejde. Nevím, co to přesně znamená, ten modrý název enchantu, ale ten mi prostě do receptu na ty Magical Woods nejde. Tak to se dělalo ze zlata Magical Woods, doufám, že mám do zlata. A mám 220 zlata jenom, jo, ale já jsem si nechával gold orečko. Jo, to si zrovna vezmu, tady jsem si nechával přepulverizovat, abych měl rumělku. Tak vezmeme dvě rumělky, moc to není, ale alespoň něco do začátku. A prášek si nechám přepálit tadyhle. Takže zase nějaký dva steky zlata navíc, tak. Jo, a co jsem to tam dal, proč mám dvakrát tohle? Aha, tohle tam mělo přijít. Tak. Tak a jdeme pokračovat. Takže zlato, nevím, takhle. Já se raději podívám na recept, abych tady zbytečně, jo, books, knihovna.
To je to, co nemám, takže uděláme si třeba jednu knihovnu, to mi teďko stačí. Blbý je, že s těmi enchantovanými knížkami to neumí pracovat ty recepty, respektive umí, ale nevyskládá je to tam automaticky, takže musím takhle růčo. Tak a za pomocí těch 4 knížek a těch věcí máme dalších 9 Magical Woods, paráda, který se nám právě teďko hodí. Takže Ender Core, jedno, druhý, nevím, jestli je tam potřeba tady na ten blok, není, tam je potřeba Ender Infuse Obsidian, který ku podivu mám, jinak se kraftí takhle, jasně, a pak tam jsou potřeba teda další věci, jako Burn Quartz, takže Block of Quartz, přes smelcení se z něj získá Burn Quartz, takže Quartz, 192, to také není mnoho, to se dělá po 4, jo, po 4. 1, 2, 3, 4, já si to tady hodím do té své super pícky a už mě ten jetpack trošku začíná malinko to točit, jak tady pořád tím step assistem nadskakuju nad zem a poletuju tady jak poletucha. Tak, korečko, máme Diamond, Etched, Computational Matrix, dejme tomu. Tak, tohle máme, tohle možná mi tam taky zbylo, saplinga tam mám taky, diakrumpáček, není problém. Ender Thermic Pumpy, jo, tady bude malinko problém, asi jenom s Iron Pickaxe a s kbelíčky, s kyblíky, buckety, mám tady akorát 2, možná, že u sebe mám taky 2, paráda, a dokonce i jeden s vodou, ale já si udělám takhle, si dám 2 s lávou, 1 druhej a 2 s vodou, 1 druhej a bylo to všechno, co tam bylo potřeba. A diamond, to máme, že jedna pumpa, druhá pumpa, kyblíky se mi vrátily, 2 hodíme do systému, 2 si nechám u sebe, kdyby náhodou někdy něco, koukám. Jo, to jsou ty defnuly. OK, OK, to je v pořádku. Tak, Ender Thermic Pumpy máme v nedru. Tam ji necháme, tady ty 2 si ukraftím kvůli kvorně. A chybí mi jeden tady ten. Jedna tady ta kostkovitá věc. Minecraftu nevídaná. Takže Ender Quarina, super, máme. Tak, Ender Quarina. Jsou tady pro ní různý upgradey. Pro mě Ender Quarry World Hall Upgrade. No, mně se to líbí, když to dělá děuru, to znamená, že bych toho musel ukraftit tady ten upgrade, což není nějak těžký. To znamená, že když tu kvorinu pak položíte, tak ona těží bloky v různým rozsahu, který si vy si zvolíte. A bez upgradeu ona ty bloky vyměňuje za hlínu. Takže vy vlastně nevidíte tu děuru, akorát prostě všechno ona vytěží, cobblestone, stone, prostě úplně všechno. A ty bloky, které vytěží, nahradí hlínou. Je to výhoda v tom, že to nezalagovává server, že když tam máte nějakou kapalinu v podzemí, lávu, vodu a tak dále, tak ona vlastně se neroztéká, ta kapalina, když se vám rozteče kapalina, server to musí propočítávat a tak dále, pak tam máte takový ty sloupy vody, sloupy lávy, teď to ještě spolu reaguje, získáváte tam další cobblestone, obsidiány a tak dále. Takže to trošku zatěžuje server, nicméně když máte bez toho upgradeu normálně klasickou Ender Quarinu s extra utilities, tak ona ty bloky nahradí hlínou, takže ta voda zůstane přesně tam, kde je a nikam se nerozteče. Takže to je lepší, ale nevýhoda toho je, že vy nevíte potom, kde jste všude už těžili, protože ono, když to není teda třeba v nedru, tam, že jo, tam to nahradí nedrek hlínou, takže vy vidíte hlínu a víte, a tady někdo těžil, ale v normálně overworldu to vidět není, takže bohužel. Tam pak si musíte dělat nějaký značky a tak dále, proto já mám raději ty děury, že pak hned na první pohled vidím, co jsem vytěžil. Navíc se tam ještě krásně můžete koukat na ty stěny, co tam je za suroviny, popřípadě si něco dovykopnout a tak dále. Ale vzhledem k tomu, že hraju na serveru a nehraji tady sám, takže nebudu dělat děury, nechám to teda bez toho upgradeu. Je tady upgrade na Silk Touch a na Fortune. Fortune jsou tady 3. 3 levely, Fortune 1, Fortune 2, Fortune 3. Problém je, že když chcete Fortune 3, tak tam máte, že už v popisku, že to žere 80x víc proudu. Takže to se mi teď nevyplatí, jednak nemám velký zdroj energie, takže Fortune tam dávat nebudu, ale udělal bych si ten Silk Touchový, ten teda žere 1,5x násobek než Quarina bez toho upgradeu.
Ale to už není tak hrozný, navíc s LKTAčem můžu vykopat různá orečka a ty cennější si třeba nefiltrovat do segmilu a nechávat si je pak se rozkopávat krumpáčem, co na sobě má Fortune 3, a tím si to namnožit. Takže já bych takhle vyfiltroval orečko na třeba Draconium, případně i dia orečko z začátku, a to bych si vykopával ručo, i když diamantu mám dost. Jak jsem tady těžil, potřeboval jsem marble, mi docházel marble, tak jsem byl asi dvakrát těžit s tím krumpáčem a jakože docela fofr. A narazil jsem na pár diamantů, takže nějakou stovku diamantů jsem si mohl donést, možná i víc. Takže uděláme si teda silktačový upgrade, to znamená Ender Quarry, to tam máme, Redstone a Gold Pickaxe se silktačovým enchantem. Takže v první řadě Gold Pickaxe a silktačový enchant, já se mrknu, jestli náhodou nemám dva. Tady nemám žádný, tady máme Silk Touch 1, tady nemám nikde nic, tak já ho tam asi nechám, podíváme se tady do knížky, do enchantru, na recept, protože ten Silk Touch tady ta knihovna nebo ta knížka umí, takže bych se udělal odsud. Looting, Silk Touch, takže jenom Slime Ball a Book and Quail a 30 levelů. Takže bez problému. Book and Quaily mi počítám, že došly, OK. Takže Book and Quail. Jedna, a jak já si můžu. Aha, ono se to nestákne, tak já si udělám třeba 4, 3 si nechám do zásoby. Slime Ball, nevím, jestli to musí být ten zelený, vyzkoušíme to na modrým a na zeleným. A 30 levelů máme stovku, já si to teda od sebe odhážu. Nechám si jenom tu 30 z toho důvodu, který už jsem několikrát říkal. Takže Book and Quail, jeden slime, dostaneme enchant silk, ta jednička, ono víc týru není. Jo, tak to funguje jenom se zeleným slime bolem. Takže jedno, kolik tam toho slime bolu dáte, ono to sežere jenom jeden. A získáte Silk Touch jedničku. Jednička, nevím proč jednička, prostě je to Silk Touch, víc týru ve hře neexistuje. Ani by to nemělo smysl, kdyby to existovalo, ale je to označeno jako Silk Touch 1. Tak, teď to prdneme na krumpáček, buď to můžu udělat za manu, a nebo to můžu udělat tady v kovadlině, což bude rychlejší, akorát, že potřebuju 6 levelů. Tak vezmeme desítku, tady už zase tak šetřit nemusím. A máme Golden Pickaxe se Silk Touchem. A nějaký levely si zase nahážu pro případ nečekané možnosti smrti. Tak šup šup do systému, Golden Pickaxe máme. Tak tohle. Silk Touch. Máme tedy všechno, nemáme to kore. Já jsem si myslel, že mi ještě zbylo. Jo, tak to je jiný kórečko na ty upgrady. To je kórečko, který se dělá z těchto kóreček, který jsem chtěl. Ender mám 3, takže stejně ty 4 musím ukraftit. A je to potřeba udělat teda v QEDčku z Burn Quartz. Takže opět kvarcový blok. Jeden by mi měl stačit. Šup tam s ním, instantní přepál, paráda, a dáme si ho tady do QEDčka. Pracuj. A jak se dělají tady ty flaxy, že bych si zrovna ukraftil, protože to nějaký perly tam byly. Nemám. Mám někde, tady by to mělo být, to je ončo. Jo, tyhle ty. Ono to chce teda dost těch, no ono to chce dost obsidiánu, který já nějak ještě zatím negeneruji. Takže zatím si udělám ty 4 třeba. Tak, šup tam s nima. Tak nějak, aby to bylo hezký, no, tak já nevím, třeba takhle. A bude to jednou tak rychlejší, než to bylo doteď. Uhlí si tady nechám. Mrknu, jestli se mi tady nenahromadil nějaký uránium. Nenahromadilo, protože uránium jde pravděpodobně sem někam, že jo. Ura, tady je uranium orečko, já ho tam posílat nebudu, já se ho nechám v emíčku a zatím ho budu trojnásobit v QEDčku,
je to pro mě efektivnější, protože občas se mi stane, nedávno se mi to stalo, že jsem zase zapomněl tady odpojit emíčko od reaktoru a ono mi to tady vycucalo nějaký stáček urány a úplně zbytečně, když jsem ve hře nebyl několik dní, nebo den, dva, nevím, takže tak. Tak Ender Quarry, Silk Touch a měl bych mít všechno. Máme tedy upgrade se Silk Touchem. Pak je tady speed upgrade, 1, 2, 3, opět to násobí spotřebu, takže ta jednička krát 1, to znamená, že ta spotřebu té kvoriny nezvýší, protože že o krát 1 je to stejný. Tady už se o půlku zvýší se zlatým a s trojkou se speedem se zdvojnásobí. Otázka je, kolik já tam té energie budu cpát, ale jako, jelikož tenhle ten nezvedne tu energii, takže bych si mohl udělat Golden Pickaxe s Efficiency jedničkou. A opět zase tady to ještě OK, takže ještě jednou tohle, ještě jednou Burn Quartz. A zatím speed dvojku tam dávat nebudu. Jde mi o to, že ta kvorina tady může zatím někde běžet v Twilightu, i když budu mimo. Protože ona si umí sama načíst chunky, není tam potřeba ani dávat chunk loader, takže tam, kde těží, má načtenou a tak dále. A vlastně ono mi to tam pomalinku, klidně den, dva, tři, týden může těžit, veselé. No, zřejmě to bude jednou tak rychlejší. A ten materiál se mi bude posílat do emíčka. Takže o to mě jde, přemýšlím, jestli ten cobblestone, který bude generovat ta korina, respektive který bude vytěžovat, jestli ho budu nějak ničit, on by se taky hodil, ale nechce, aby mi to zahltilo emí systém. No, uvidíme. Tak, máme tedy tenhle upgrade, potřebuju tedy v Fortune Speed, takže Efficiency 1, na dvojku Efficiency 3, na trojku dvakrát Efficiency 5 a už další věcičky, jako je i tenhle upgrade, takže tím se i spotřebuje tady ten a tady ty věci, dobrá, ale to teď craftit nebudu, jak říkám, není potřeba ta rychlost, protože nebude energie. Ukraftím si tedy toto, mám na to ty šipky, které se kraftí jinak takhle. A potřebuju tedy krumpáček s Efficiency 1 a ten krumpáček mám. A Efficiency tady ne, podíváme se, jestli nějaká jednička nezbyla. Efficiency 3 to nechci, co tady, není Efficiency. Ale určitě to bude umět zase tady ten enchanter, takže ukaž mě Efficiency, Protect, Fire, Feather, Aspiration, Aquatons, Sharpness, Might, Pavoucí kopačky, Oheň, Looting, Efficiency. Takže nějaký redstone, 12 redstoneů, nějaký, kolik to tam proskočilo levelů, 5 levelů. Takže 5 levelů máme, zase si to teda všechno od sebe odhážu, vezmu si jenom těch 5, vezmu si Book and Quail a vezmu si, teď nevím kolik redstoneů, 12 nebo kolik tam bylo, každopádně vemu raději celý stack. A jdeme si to tady oefficiencovat, když tam dám všechno, tak mi to bude nabízet jasně 5-kový. Tak já tam budu klikat po jednom, to je on, takže 12 to chtělo, mám 13, jeden by mi měl zůstat, jeden mi zůstal. Takže Efficiency, vezmeme si zase nějaký 12 levelů, dáme to na krumpáček, za 2 levely jenom, ha, to je zadarmo. Tak a to by mělo být pro enchantování pro tentokrát všechno, takže ještě jednou kvory, ještě jednou speed upgrade a tohle máme. Pak je tady ještě Ender Quarry pump upgrade, to je k pumpě a nevím přesně, co to dělá, nebo jo, to je ke kvorině, já jsem to zkoušel kdysi, nějak se mi to nepodařilo rozběhat. Myslím si, že to je blok, který, když přidáte k té kvorině, tak se chová jako pumpa, že umí vytěžit i kapaliny. Nejsem si jistý, jestli je posílá do voidu, anebo jestli je prostě posílá, dejme tomu tesseractem někam. Nevím, neskoušel jsem to, ale bude to něco takového. Pokud k tomu máte bližší info, klidně mi to napište do popisku, rád se poučím. Vím, že by to teda mělo být něco, nebo je to přímo k pumpě upgrade, k té pumpě, z kterých se dělá právě ta kvorina. Nevím.
A že by jako Power Drain, Pump Upgrade, nevím, spíš si myslíte k té kvorině a že pak vytěžuje i jakoby kapaliny. A pokud to tak je, víte o tom něco, napište mi, bych tam třeba zkusil pak zapojit. Takže máme tady ty věci. Co budu teď potřebovat, určitě bílá Ender Chestka. Ender Chest nemám. Ender Chest ukraftím. Takže vezmu si jeden dia, abych si ji uzamkl na sebe. A šup. Jo, to je moje. A zase jsem si přes noc nenechal krumpáček napájet v maně, škoda. Tak Ender Chestka, a teď čím to budu napájet? Do budoucna určitě přes Tesseract a přes nějaký reaktory nebo turbíny a tak dále, nicméně to ještě pro mě zatím daleko, no, mohl bych to udělat, postavit si lepší reaktory a tak dále, ale nechce se mi. Vyřeším to tak, opět děkuji Milanovi za informaci. Já jsem si vždycky myslel, že tady jsou vlastně v módu Extra Utilities, tady ty Servalis Generatory, ty asi znáte, pokud na mě koukáte, tak je znáte určitě, protože já je používám dost často na začátku hraní, jdou pak i z 8 násobovat a ze 64 násobovat. Je to vlastně motor, kam cpete tuhá paliva, třeba uhlí v ideálním případě, který vlastně se pálí a získáváte RFka. Ale tady ten mod Extra Utilities má ještě další generátor, který já jsem nikdy nepoužíval, Milánek mě poučil, Furnace Generator by to měl být, jestli se nepletu, ale high temperature. Je to vlastně takový vylepšený Servalis Generator, který taky papá pevná paliva, jako třeba uhlí, dřevo a tak dále, takže v mém případě to bude charcoal, ale je efektivnější než ten Servalis Generator, respektive zřejmě asi neefektivnější, jako rychlejší, nevím. Nebudu teď testovat, nicméně si ho ukraftím si zrovna tu osmičku, jestli má osmičkovou verzi, já se tam rovnou napíšu Furnace Generator, jo, ne, Multiplier 1, High Temperature, jo, to se dělá z tohohle, počítám, že tam bude nějaký předehřev potřeba, to nemám vyzkoušeno, Power Multiplier krát 8, tady je potřeba tady ta transfer noda, už jsme ji kraftili, takže transfer node a beret tady to, máme to. Ale máme transfer nod. Transfer nody nemáme, jestli jsem to špatně nepřečetl. Takže si je ukraftíme třeba z perliček, těch mám teďko víc a rovnou budou i 4, takže se tím ušetří, protože by to šlo ukraftit i z receptu s redstonem, nicméně tam vznikne jenom jeden, takže byste potřebovali tady ty ostatní suroviny 4x, když dáte jednu perlu, tak nemusíte mít 4x, chápete? Takže to se tam poskládá se zlatem. Se zlatem a to zlato se dá do QEDčka. Takže opět vyndáme uhlí, takhle ne, úplně blbě, takhle. A dělej mi tady jednu nodici a já si zatím ukraftím 8x tady ten obič generator, to znamená furnacey, nějaký tam jsou, nemám zatím teda železný bloky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mám 8, paráda, akorát. Takže já si můžu vyzkoušet, vzít si jeden, vezmu si třeba čárkou a že bych si zkusil ukraftit ještě jeden tenhle na zkoušku. Tak jo, ukraftím si ještě jeden tenhle, v tom případě mi teď bude chybět jeden tenhle a na něj nemám zase železoblok. A tak se tam naskládej nějak šikovně. Tak, takhle. Takže tohle si tedy otestuji prd. A ještě bych si mohl vzít na test survival, ale zrovna tady jeden je. Takže když sem dáme charcoal, tak charcoal generuje 5, power level 5, já si myslím, že to je 5 RFek za tik, asi zřejmě. A uhlí se bude pálit 13 minut, nechce se mi to počítat, tady když dám jeden charcoal, tak power level 40 a 22 vteřin, já se docela i vsadím, že kdybych to propočítal 12 nebo 13 minut, jak já to spočítám, na 156 mi vyšlo takový hezký číslo,
25 vteřin. No to je nějaká blbost, co já počítám. Ale každopádně si myslím, že asi by to vyšlo na stejno, akorát, že tady se to uhlí prostě spálí rychleji, ale vygeneruje to v podstatě 20x tolik RF-ek. 20x tolik. Ani ne 10x, no prostě víte kolikrát. 8x. Jo, 8x. Tak a tady ten umí slábnout jedno uhlí. Umí. Aha, takže tento pálí opravdu jenom pár vteřin. Vteřinu nebo půl vteřiny dokonce jenom. Šestka tam je vidět, takže 0,6 vteřin. A vygeneruje 400 RFX za tik. Takže jakože ještě rychlejší, není tam teda potřeba zřejmě žádný předehřev. Ale já si myslím, že bych se mohl spokojit tady s tím, aby mi to zase nevyžralo zatím veškerý čárkou. Tak jo, takže uděláme tady ty, tady ten si nechám do zálohy, do zásoby, na nějaký napájení. Uvidím ještě, možná si ho takhle jenom vprdnu sem, až mi klekne celý systém, tak sem budu házet uhlí a ono mě to bude dávat energii. Možná chvíli, nevím. Ne, já ho dám do systému, ať mi tady také nezavádí. A nebo si ho dám sem, ne sem ne, ale sem jako takovou nouzovku, tak. Kdyby zdechlo emíčko. Tak, jo, chceme tu nodici. Máme nodici, uděláme si tedy ještě krát 8. Tady vím, že to je určitě bez ztráty, že to vlastně, jo, ono to má nějakou energii v sobě. Kam já jsem dal ty furnace? Furnacey mám tady. Tak, furnacey. Takže multiplier krát 8, tam se to vlastně z 8 násobuje, zkrátí se časy a z 8 násobí se vygenerovaná energie, nebo prostě každopádně to vygeneruje stejně proudu jako 8 těch jednotlivých furnejsek. Teď nevím, jestli za stejný čas nebo kratší čas a méně RF-ek, nevím, můžeme se na to podívat. Nicméně je to teda efektivní stejně, jako kdybyste zapojili těch, jo, čas je kratší 320 i... Je to stejně efektivní, jako kdybyste měli zapojeno 8 jednotlivých těch motorů, akorát je to v jednom bloku. Aspoň by mělo být, pokud vím. Tak a další věc, co ještě budu potřebovat, na co nesmím zapomenout, je další čestka a pravděpodobně i item conduit a ta čestka bude tady ta, která obsahuje právě ten můj charcoal generovaný, který má kód, která má kód černá, bílá, černá. Takže jdeme na to. Takže Ender chest a pak budu potřebovat vlastně ještě jednu věc. Takže čestka, nějaký inkseky jako černé barvivo, dvě, nějaký dia, jeden zlato nechci, tohle uhlí taky nechci, tam ten čárkou si můžu nechat. Tak, obarvíme, zamkneme a utečeme. Tak, nic. A uhlí, ha, to je kouzlo. Za dva inkseky máme to truhličku plnou čárkoulu. Tak, motor. A co budu potřebovat ještě, buď to ploty, protože vy ty Ender Quarryně můžete označit oblast, kterou má těžit za pomocí dřevěných plotů, ale je to takový dost pracný, tak tady ještě fungujou landmarky, ne, oni to nejsou landmarky, ale jsou to endermarkery. Tohle to je to vlastně taková torčka, která se dělá opět tady z toho budu potřebovat 3 ender infuse, takže ještě 2, 3 by měly stačit, jo, ne, 3 by měly stačit, pokud neřeším výšku, jestli, nebo tady se výška neřeší nikdy, teď nevím, ale myslím si, že by 3 prostě měly stačit, zkusíme to se 3 ender perla, 1, 2, 3. Snad se to nebude pálit moc dlouho. No, nepálí. Mohl bych si udělat ještě nějaký ty flaxkorečka. Napíšu to blbě. Flaxkorečka.
Raz, dva, tři, čtyři. Hele, došel mi ten, došel mi obsidián. To je smutný. Ale na zem jsem to taky ale nechtěl hodit. Obsidián došel, obsidián si tady zapnu, pak si dojdu zase teda ještě pro lávu. Takže přidáme tam alespoň takhle ty dva, ale tři. Prd. A mezi tím už se to stejně stihlo udělat i bez toho mého upgradeu. Tak, teoreticky, jestli se nemýlím, měl bych mít všechno, ještě akorát ten item conduit. Ono by to šlo možná i hoprem, to bude možná i jednodušší. Takže si ukraftím klasický hopper. Tam nemusím alespoň vždycky při každém překopání nastavovat nějaký vstupy, výstupy. Takže hopper, motor, ender kvorina, výstup a filtrovat orečka bych mohl až někde tady za pomocí třeba Jabba barelu. Ono to bude těžit hladký kámen vlastně. Tak uvidíme, když tak mi to zahltí emíčko. Já to teda půjdu zapojit do Twilightu. To je taková dimenze těžařská, takže tam by nikdo neměl nic moc stavět. Takže náhodou, kdybych narazil na někoho, na nějakého podzemní bunkr, tak abych ho nevytěžil. Ideálně by ještě bylo najít zase ty, mám tady waypoint, mám najít ty kopečky, kterých je hromada surovin, ale ty kopečky, já nemám ani tu mapu. To jsem si mohl aspoň ukraftit tu mapu, co? A jedle nějaký bludišťátko, tak poletíme prostě kousek někam bokem. Ha, pavoučí strom. Bez truhličky, jo, teda. Jak se dělá ta mapa? Tam je potřeba havran a já nemám havrana. Je tady někde havran? Jo, map to by měla být ona. Ne, to je jiná mapa. To by měla být mapa z Twilightu. Magic map, Twilight map, Blank map. Jo, Maze map, to nechci. Jo, tohle pírko. Takže Torchberry, pírko a Glowstone Dust. Nemáme havrana. Takže prostě, hele, to je asi možná i on na té mapě, kdybych ji měl, tak bych se mohl podívat a viděl bych, jestli je to ono, tam je ten kopeček označený, ale je to ono, protože tady glowstone. Sice je malinký, jsou právě ty kopce, co jsou plné oreček, ale na to otestování mi to stačí. Alespoň uvidíme, jak ta kvorina pojede. Ta kvorina teda těží počanku, já si tady takhle, tohle ne, tohle chci. Označím čanky, ona si ty čanky umí načítat sama, tady vidíte, že ty kopce se generují vždycky v rámci čanku, takže tady ten čank už je bez kopce, tady to ještě spadá do toho, to samé by mělo být takhle přesně, a tak tady ten kopec je velký 3x3 čanky, myslím si, že jsou i větší kopce, nicméně já zkusím tady vytěžit tady ty 3x3 čanky, takže tady bude roh, jo a já jsem si nevzal další věc, mám tady jeden angel block, hodilo by se mi jich víc, no, těch angel bloků, teďko minimálně třeba 3, ale zkusíme to alespoň s tím jedním. Tak já to udělám tady někde ve vzduchu, aby to prostě těžilo dolů, všechno, co je pod tím, takže dejme tomu tady na té výšce, tady v tom rohu, ne, tak po půl hodině, ne, proč se nepoložíš sem? Ne. Ha, to jsem ale šikovnej, co ani tu půl hodinu to netrvalo. Tak výška, dejme tomu výška 56. 56 a pod sebou nohy. Takže tady dáme Ender Quarry. Ta by měla fungovat teoreticky jakože... Ne, nebude fungovat. Já to ještě aj hodím ještě o čank vedle, takže ona si teda nechá načtený ještě jeden čank. Tak a znovu. Ne. Ach, třeba tady, to je jedno. Takže výška zůstala stejná, 56. Takže korinu naházíme tady do toho čanku. Tuším tedy, že před ní, já jsem si ani pro jistotu nevzal žádný stavební bloky. Před ní se dá první torčka. Tak
ta sama o sobě ještě nic nedělá a právě v úsečce takhle a takhle se dají další dvě a ta čtvrtá už se nemusí dát, protože ono to spojí vždycky jakoby čtverec nebo obdélník. Takže tohle je první, je to teda na hraně tady toho čanku a je to teda na výšce 56. Já si vezmu ten angle block, on by nakonec tedy mohl stačit ten jeden, když nebudu moc lamit, takže první čank, druhý čank, třetí čank. Ne, jenom zkontrolujeme výšku, tady už odsud postavím prostě hliněnou plochu, 57, takže potřebuji jít o jedno níž, to znamená takhle sem. A dáme si další torčku sem. Já teď nejsem jistý, já myslím, že oni ty torčky těží vnitřní oblast, to znamená, že tady ta hrana, když to takhle naznačím, kde je teď ta hlína, ta nebude vytěžená. Takže dole zůstane takhle jeden kraj zřejmě, nebo jestli to těží i v té torčce, to si nejsem jistý. Takže kdybych chtěl vytěžit pravděpodobně i tady tu oblast toho jednoho kraje, tak bych tu torčku musel dát až tady do toho rohu, do toho dalšího čanku a on by to vzal celý prostředek. Tak vidíme, že ta torčka dělá partikly směrem k tamtý torčce, což je super. Já si tady můžu takhle vyházet tu hlínu, tu torčku tady nechám zatím ležet. Takže máme spojenou úsečku a to samý uděláme ještě právě sem. Já si vezmu zase angel block, takže první čank, druhý čank, třetí čank, ideálně výška 56, 57, opět jsem se sekl o blok. Tak, 56, paráda, ne. A sem se dá ta třetí a to by mělo stačit. Jo, dělám nám partikl směrem k tamtý torčce a ta bude dělat partikly na obě strany. To znamená, teď máme vyznačenou, definovanou oblast a Quorina vlastně od té oblasti ví, protože ta torčka leží přímo u Quoriny, to je podmínka, mohla by ležet i třeba tady na té straně, nevím, jestli by mohla ležet i tady v tom rohu, nicméně já to vždycky dělám takhle a vždycky to fungovalo. Tak, klikli jsme na ní pravým tlačítkem, máme tady Analyzing Fence Boundary, to znamená, že to analyzuje ten plot, jakoby, šlo by to udělat i z dřevěného plotu, obehnat to, ten už byste museli obehnat celou tu oblast, to znamená prostě tu areu, ten obdélník, tu plochu prostě v metrech čtverečních, obehnat plotem, a je to takový dost dlouhavý, ale taky to jde, pokud jste na začátku hry a nemáte, a to je blbý, že byste neměli QEDčko, protože ta Ender Quarina se taky dělá za použití QEDčka. Každopádně dá se to i za pomocí dřevěných plotů. Nejsem si jistý, jestli dřív v dřívější verzi tady toho modu Extra Utilities to nešlo jenom tak a že tady ty markery se sem přidali později, nevím, každopádně ty markery jsou lepší. Takže píše nám to, když se pojďme do chatu, Analyzing Fence Boundary, Fonts Attach Ender Marker, Successful Established Boundary. Successful, to je pro nás důležitý slovíčko, to znamená, že máme všechno správně nastaveno a jenom už to čeká, až to dostane energii, aby to mohlo začít plivat nějaká orečka. Tak já k tomu dám motor, do motoru dáme nějaký uhlí, tak teď to skenuje bloky a už by to mělo jezdit. Tak teď to bude plivat ta orečka, co by to vytěžilo zřejmě do vzduchu. A nebo to jenom skenovalo a nic to ještě nevytěžilo. No, každopádně já tam teda zapojím nejprve ten svůj výmysl ohledně truhličky s uhlím. Jo, takže uhlí se tam dává, zdá se, že se stíhá doplňovat. Jo, pravděpodobně ty bloky nebudou z ní vyskakovat, ona se jakoby zasekne a přestane těžit, protože bloky nemají kam odcházet. Takže já sem dám ender čestku právě šup. Jo, už mi to tam posílá cobblestone třeba. Teďko ještě, abych mohl mít ten silk touch, to znamená místo cobblestone, myslím, že to jde i do spodu připojit. Jo, spojilo se to. Tak teď by to mělo házet už jenom jo, stone, takže teď už je tam zapojený silktáč, teď je to jako kdybyste těž kopali se silktáčovým krumpáčem a speed upgrade, já se jenom mrknu, jestli uvidím někde, odkud ono to začalo těžit, lítají tam pak takový partikly, většinou to začíná teda v jednom čanku, který nevidím, tady je blbý, když je to na hlíně, takže ten materiál vytěžený se mění taky hlínou. A možná to bude i pomalý, takže to třeba ani neuvidím. Tak z kterého rohu těžíš?
Ježíš, z kterého rohu těžíš? No, každopádně nevidím ty pár tykly, možná uvidím později. Tohle by teďko už mělo jít zrušit. Ty torčky, nebo ty markery. Koukám, že ona zůstane. A teď jsem viděl pár tykly. Jo, jo, to je ono, to je ono. Teď to je do země, ono to projíždí i ty bloky vzduchu a prostě když se to dostane k zemi, tak to začne těžit a tady máme havran, pírko, pocem. Tak a teď když teda vykopnu i tohle, jo hele, tak ona umí levitovat, haha. A každopádně si ji vezmu, mám dvě tedy u sebe, můžu vykopat i tu třetí a ta Ender Quarina už má načtenou tu oblast, ale ona ta markera jde dát přímo i na Quarinu, dobrý. Takže jo, vidíte, že pořád jede, i když jsem zrušil ty markery, ty jsou tam potřeba jenom právě na to první kliknutí, aby si označila tu svoji oblast. Takže teď těží, když by to těžilo rychleji, došlo by to sem, tak bychom i viděli, jak to prostě od zhora dolů vyměňuje ty bloky za hlínu a tak dále. Nicméně ta rychlost je, no teď to možná bude i v tom stromě, takže to vidět nebude. Každopádně, když už ten speed upgrade, jo, takhle nějak to skáče, pum, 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 zhruba tak, možná ještě i rychleji, ta. A já si sem dám ten speed upgrade, který by teda neměl zvednout spotřebu energie, ale měl by urychlit tu těžbu. Jo, zase, že jo, je to je rychlejší. Takže super. Bude to papat energii, bude to papat energii, kterou dodává tady ten motor, to znamená 320 RFX zatím, což není nejmíň. Vzhledem k tomu, že tady poběží bůh ví jak dlouho, pak se můžu načít třeba větší oblast, když bych chtěl, nicméně já to nechám tady v té testovací, jenom udělám si sem tedy ani ne mark, nebo by si dělal waypointy, abych příště věděl, že už je to vytěženo, ale to pak poznám, tady třeba to poznám díky té roklině, že tam vlastně nebude hladký kámen a bude všude hlína. Ale každopádně vždycky si raději udělám i waypoint, abych věděl. Takže N, Q, U, A, R, já budu psát asi 7 kory, nebudu psát ani číslo nic. Budu to dělat třeba bílý, safe a zároveň si sem ještě nastavím. Nenastavím, protože já vlastně tady v tom modpacku ještě nemám portovátku, už si to zase pletu z Infinity. Takže ten waypoint je určitě potřeba, abych se sem mohl portnout, nebo abych našel cestu právě od toho portálu. Tak, těží to, tady nám jdou teda věci, které to vytěží, největší množství bude stone, teď myslím, že hlínu to netěží, za tuto to mění, takže hlínu to nechá být, ale stone budu mít teda hromadu, takže to si pak musím doma nějak vyřešit, aby mi to tam nějak nezacpávalo se. Zdá se, že farmička stíhá doplňovat, ona to teda prozatím vytahuje z toho droveru, kdyby nestíhala doma, tak není problém trošku zvednout oblast, kde se budou sázet ty stromy a bylo by víc čarkoulu. Takže tolikle ke Quarině, teď mi tady bude těžit věci. Já když se podívám ještě přes tady tu mapu, je to vlastně, teď mi vypadl úplně název toho módu, který umí ukázat načtený čanky. Jo, vidíte, že to načítá. Kde jsem teďko, jo. Načítá to ten chunk, kde je ta Quarina, to znamená tenhle chunk je načtený a pak to načítá ten chunk, kde se těží, to znamená ty ostatní chunky jsou od nenačtený, ono to těží po chunku, to znamená, že to nejede jako celou řadu té oblasti, ale nejprve to vytěží tady ten první chunk celý, pak to skočí, já nevím, na tenhle nebo na tenhle a vytěží to zase celý tady ten chunk a td. Takže když já se podívám ještě jednou na tady tu mapu, tak vidíme, to je ten chunk s tou Quarinou a to je ten chunk, kde se zrovna pracuje. Takže vlastně i takhle jde poznat, kde to zrovna těží. Mám označený tady těch 9 chunků, 3x3, začalo to v tomhle, až ho to vytěží, tak to půjde sem nebo sem, nevím teda, jak to bude postupovat, ale časem to vytěží všechno. No, teď mě fakt vypadl název toho opis. Opis se jmenuje ten mod, co vám ukazuje načtený čanky, ale je potřeba, pokud hrajete na serveru, mít ho aktivní i na serveru. Tak, já se tady můžu portnout přes příkaz, nicméně je to trošku bugnutý, ale můžeme si to vyzkoušet. Mám 130 levelů, já dám teda Homelex. Homelex nastaven a mám 0 levelů. Ale když relognu, tak by se mi těch 130 mělo objevit, případně když já si tady půjčím třeba jeden level,
nebo odevzdám, tak mi naskočí to, co jsem měl. Takže to je taková chybička, když se portujete pomocí příkazů mezi dimenzemi, ale o ty levely nepřijdete. Tak tady už to teda něco dělá, tady už to vždycky čas od času přijde teda nějaký orečko, nevím teď, jaký tady bylo, počítám, že nějaký železo. Je, já tady nemám ty. A tak mosas nebo měď, já tady nemám ještě oktadiky. To je nevídáno, neslýcháno. Takže šup tam s nima. Tu mapu z Twilightu asi teďko už dělat nebudu, takže prd. Jo, je to rychlejší, takže nějaký přísun surovin bude. Hladký kámen, zatím ho tady moc nemám. Nějaká tisícovka, uvidíme, kolik ho sem naskáče z těch tří čanků. Já si myslím, že by to ten ME systém ještě zahltit nemuselo. Případně udělám další disk, po případě bych to nechal vyimportovat do nějakého Jabba barrelu a tak dále. Zatím to nechám teda, aby to šlo do MIčka, uvidíme, kolik toho bude. Já se podívám, jestli nemám nějaký ty berries. Berries, tangleberries, asi zrovna ne. Jo, mám, hele. Takže jedna torchberries, jedno pírko a jeden glowstone, jestli se nemýlím. Glowstone prášek, jo, získáme tady to. Wow, získáme ohňostroj a tohle pírko, který se dalo takhle s papírem, jestli si to dobře pamatuju, jo. A máme mapu a další ohňostroj. A když já se podívám ještě znovu do toho Twilightu, šup tam. Tak, ta mapka vlastně funguje tak, že když si vezmete do ruky. No, co je? Jo, takhle já se musím sklonit, aha. Tak mi ukazuje právě nějaký věci. A hele, tadyhle máme někde. Jo, ona se mnou vrtí. A já se vrtím s ní. Tady by měl být další kopeček. Jo, to je on, to je ten kopeček plný oreček, který jsem vytěžil některým z minulých dílů, možná ve streamu, tím krumpáčkem. Jo, to je on, to jsou právě takový ty, ne hlavy potvor, ale takový ty ďobečky. A čím větší ďobeček, tím větší kopeček. To znamená, že tamhle tím směrem, tady bude někde ta naga, bludiště podle mapy. Jestli nekecaj. Jo, nekecali, je to tady. Zatím s bossy bojovat nebudu. Ale vidím, že tamhle tím směrem by byl další kopeček. Takže takhle už se to pak hledá mnohem lépe. Ach, někde tady. Až se načtou čanky. Čankové, načtěte se. Je, ono se mě odnenačetl celý svět. Ach, prostě kdyby se načetla mapa, tak jsem si jistý, a už se načetla, že tady bude ten kopeček. Jo, to je on. Taky malý, taky počítám, že 3x3 čanky. Jo, jeden, druhý, třetí, přesně, ano. Mám takový pocit, že pak jsou ty kopečky i 3x3, tak 5x5, a nejsem si teda jistý, je to jenom takový můj pocit. A tam třeba přede mnou, jo, vidíte, že ten bobeček, od kterého já teď odlétám, je takový malinký. Ale tamhle za panem králem je ten kopeček veliký. Neboli ten bobeček, to znamená, jo, tady máme hrad s tím králem, nebo to je ten nějaký Lich King, já nevím, co to je, takový ten bubák a zámek plný lítajících knížek, co vás nemají rádi. Takže když se podíváme znovu na tu mapku, tak tamhle někde by měl být větší kopec, aspoň podle ikonky. Nevím, jestli větší na oblast, a nebo větší na počet surovin. Jo, takže je i větší asi co do průměru. Takže takováhle hora pěkná. Takže tady už by se vytěžil, zase si sem příště přenést tu kvorinu, sváně, jak je to veliký. Takže hrana toho kopce je tady, takže to je první čank, druhý čank, třetí čank, ten je ústřední, jo, tak je to 5x5, čtvrtý a pátý, který zase končí úpatí toho kopce. Takže 5x5 čanků, to si myslím, že je největší, nejsem si jistý, jestli tu je pak něco ještě jakože 7x7, to už si myslím, že ne.
ale možný je, že jo. Minimálně na té mapce jsem vždycky viděl jenom tady ty, tenhle velký, na kterým jsem, tam na severu je další zase někde, kolem jsou ty malinký, takže paráda. Co je tamhle to v tom bílým? Jo, to jsou, to je ten biom s těma tučňákama, není? Ha, tam je něco, co neznám. Ale já toho neznám, to není nic to. Jo, je to ten biom zasněžený, tam jsou pak takový ty duhový chrámy a čučňáci a tak dále. A tam je, jo, to bude ten chrám asi tamhle. Tohle budou možná ty játyové. Jaká stěna nebo jeskyně s tím jetym. Vím, že mi ten jety jednou schodil čepici a rozbil mi o strop jeskyně. Jo, to budou oni. Tam už jsou kucí jedni ušatý. Uděláme si achievement. Tak prej ne, protože ono to chce něco jiného, než do něj takhle sekat asi. A nebo ho, jo, už ho zabila i ta mana. Ha, dostali jsme kůži a nedostali jsme ohňostroj, to je smutný. Tomu Twilightu se chci časem věnovat. Já se zase portnu asi. Ale až někdy, no. Mám to v plánu, chtěl bych se o někdy zkusit projít, ale pravděpodobně bych to udělal v modpacku Infinity Evolve, kde mám rozehráno, tak tam ten Twilight bude taky potřeba. Ha, paučinky. Takže možná to zkusím tam. Tak ještě v závěru tohoto dílu se podíváme na spawner a do truhličky. A další gunpowder, mana steel, to se hodí a deska taky. A truhlička, jak bysme. Podíváme se ještě jenom. Ty nejseš King, já bych chtěl Kinga, protože na tebe je tam quest. Tak, podíváme se do truhličky, jak se plní nebo neplní. Jo, pohoda, takže kvorina těží, ne moc rychle, ale těží, to je důležitý. Tohle si vyhážu do systému. Tohle, portáganu asi taky. Tak, Angel Block sebou budu nosit, ty markery zřejmě taky, abych je nezapomínal. Taky a mapu bych si mohl zapíchnout vždycky u vchodu do portálu. Asi jo, anebo ne, protože se mě nechce, tak já si dám taky sem. Tak, portneme se. Jsme portnutí, já si tady ještě zase srovnám ty levely. Zváně, co když teďko přibyde, ubede. Ne, tak ubrat nejde, ale jde přidat. Takže jakmile získáte jeden level. Jo, já jsem si, nebo jo, nebo ne, nebo jsem teď o něj opravdu přišel. Teď se nejsem jistý, jestli jsem si předtím naklikal tu stovku, nebo jsem to vyklikal. A je možné, že jsem přišel o nějaký levely teďko, tím portnutím. Zajímavý, nevím. Takže každopádně to nechám, uvidím po relogu, já si teda odstraním všechno, nebo nenechám si tu stovku. Abych věděl a pak se podívám na záznam, jestli jsem levely měl nebo ne. Takže já vám děkuji za pozornost, mějte se moc pěkně a u dalších dílů a streamů zase nashledanou.